A zrovna tak Jan je mým otcem, i bratrem, i synem, i přítelem. Má rád ženský, nemyslím to pejorativně, ženský všeho druhu, všech věkových kategorií, váhových kategorií, i když připouštím, dává přednost ženám, macatým, které mají velké zadnice a které v něm naplňují představu mateřskosti. Takže já, abych věděla, že je aspoň občas šťastný, tak se pokouším občas nějakou takovou dámu přivést a tu jeho radost s ním sdílím. Je to moje opravdové potěšení, protože jsem takový bezlovec. Jestli tohle to už, tohle, jestli nepřesvědčí, že ženská je nejkrásnější věc na světě, tak nevím, co by mohlo ještě přesvědčit. Se podívá, že se vám chám, já nemohl bych vás trochu... Ještě mi nemusel, kohoj, očkej. Dostanu srdeční zástavu. Oh, jak jsou něžné, jak jsou něžné. Se mnou nechtějí nic. Vstupte. Dokážu, že ženská je krásná, ale silná. A je fotografuji. Jan Sadet es uno de los artistas más importantes y destacados dentro de la fotografía contemporánea, sobre todo por su temática, la cual siempre está relacionada con la figura femenina, el desnudo y el erotismo. Los elementos fundamentales de su obra son los modelos, los cuales los hay de gran variedad, aparte del color y el arte plástico que emplea en todas y cada una de sus fotografías. Por los elementos, escenario y color usados, haciendo de ello un conjunto muy característico, se ve que toda la obra está pensada, alejándose totalmente de la pornografía casual y entrando en un mundo de erotismo muy intelectual. En cada fotografía, en cada obra, podemos apreciar el mundo que Sadet ha creado para ella. Y con todo, no es de extrañar que él tenga una película de su vida. Sadet nació en Praga en 1935. Él, junto con su familia, a consecuencia de la guerra, acabó yendo a un campo de concentración. Esto lo marcaría para toda la vida. Después de esto entraría en la Escuela de Arte de Praga y aquí sería donde comienza su carrera artística. Le costó bastante conseguir la fama, ya que en su país le fue imposible. Cítím jenom výčitky, pořád cítím výčitky, ale pamatujte si, ať uděláte v životě cokoliv, tak vždycky toho budete litovat. Kdybych zůstal v prvním manželství a sekal dobrotu, tak bych se proklínal teď ve vysokém věku, o co jsem všechno přišel. Krásná definice. Toho se držme. Nějaký takový šašek jednou chytil ministra kultury na Staroměstském náměstí a lákal ho do Národní galerie. A on mu říkal, ne, já jdu tady na Saudka. A on mu říkal, no ale teď je to pornografie.